Zdarec lidi, vítám vás ze čtvrtfinále Ligy mistrů mezi Manchesterem City a Chelsea. Myslel jsem, že budeme hrát tady s Liverpoolem, ale bylo to přelosovaný, takže takhle to vypadá. Liverpool remizoval s Barcelonou 1-1. Má hodně těžkého soupeře, ale ne neporazitelného. No a my hrajeme proti sousední Chelsea. Takže anglický zápas v Lize mistrů. Jinak souboj prvního s druhým týmem. Premier League. První vzájemný zápas skončil 0-0 mezi Chelsea a Manchesterem. Uvidíme, jak skončí toto utkání. Tady na Etihad Stadium. Opět stejná sestava jako byla proti Borussii Dortmund na druhé utkání. Pazourek na hrotu s Nygradem v rámci Viviano. Mike Richards. Akorát jediná změna je, že hraje Jesus Navas. No a tady sestava Chelsea. V rámci tedy Courtois. Na hrotu Suárez. Ignacio Muniz Viate ze Španělska, hlavní rozhodčí tohoto utkání. Vypadá to, že všechno připravené k zahájení dalšího zápasu Ligy mistrů. Tuto chvíli se to stává skutečností. Zahajuje se čtvrtfinále mezi Manchesterem City a Chelsea. Touré. Isco. Renegredo. Richards. Rekik. Hazurek ztrácí míč, ale stále je na kopačkách Manchester City. Jesus Navas. Richards. Rekik. Touré. Jesus Navas. Nepřesná přihrávka na Pazourka. Ale opět hraje Manchester City. Kedira. De Bruyne. Ramirez. Suárez. Výborně Varane. Steluj Suárez, ale Varane zblokoval jeho center do 16. Atsu. Steluj Suárez. De Bruyne. Jeho střela. Viviano vyráží. Z ničeho nic, taková nenápadná střela, která nedělala velké problémy. Pazourek. Peláší s míčem pryč od své brány. Tady je Negredo. Pazourek to výborně načasoval. Negredo. A Manchester City vede 1-0. Negredo prostřelil. Courtois se poprvé. První střela na bránu Chelsea. A Negredo otevírá skóre. Pazourek výborně načasoval tu přihrávku. No a Manchester City se ujímá vedení. Jedna nula. Po 20 minutách hry. Výborně, Pazourek proti Ramirezovi a balón na kopačkách Manchester City. Rami. Kedira ale neprošel. To se obranu Chelsea. De Bruyne. Ramirez vrací Bruynovi míč, ale pouze na chvíli.
Negredo. Výborně, Azpilicueta. Moses. Isco. Pazourek. Ale ztrácí míč souboji s obranou Chelsea. De Bruyne. Mikel. Tady je Suárez. Suárezova střela. Viviano vyráží. Další roh pro Chelsea. No a i teď se ubránil Manchester City. Richards. No opět Negredo. No a po neproměněném rohu opět přichází gól. Tomáš Pazourek. 2-0 pro Manchester City. Opět rychlej break Manchester City. A Chelsea nedokázalo ubránit Pazourka tentokrát. 2-0. Courtois se ještě nešáhl na míč a už ho po druhé loví ze sítě. Tentokrát ale Tomáš Pazourek zakončuje akce Manchesteru City. Chelsea se nestíhá vracet po těch rohových kopech. No a Manchester City to trestá. Bertrand. Další výborný zákrok Viviana. Chelsea už asi ví, jaký to byl pocit pro Borussia Dortmund. Prohrává tady 2-0 v prvním poločase. Jenže Chelsea má potom ještě jeden zápas k dobru. Isco. Pohrál si se spoluhráčem ze Španělska. Negredo ale v offsideu. Pazourek to myslel velmi dobře na Negreda. Každopádně jsem to chtěl přidat na Vasovi, který v offsideu 100% nebyl. De Bruyne. Tohle je balón pro Ramiho. Viviano. Azpilicueta. Konec prvního poločasu. Manchester City vede 2-0 nad Chelsea. Za chvíli uvidíme dalších 45 minut utkání, ale teď se přidáme ještě šance z prvního poločasu. Tohle byla De Bruyneova střela, která hodně rychle padala. Nadělala velké potíže. Tohle je první gol Negreda. První roh Chelsea neproměněn. No a Negredo dává na 1-0. Potom Suárez takto vystřelil. Viviano vyrazil míč. To znamenalo druhý rok Chelsea. No a další protiútok Manchester City rychlej a Pazourek dává na 2-0. Bayern vede nad Juventusem také 2-0. Začíná tady druhý poločas. Pazourek opět získává míč. Isco. Ale také ztrácí balón Suárez. Ale výborně Varane. Isco. Khedira. Ztrácí balón souboj s Mikelem. Suárez. Ještě Mikel, ale Varane výborně. I na potřetí. Ramirez. Atsu. De Bruyne vybírá si Mousese. Tady je Suárez, ale offside. Zastavuje toto nadějně vypadající akci Chelsea. Ano, opět oba dva hráči Chelsea v offsideu.
Jesus na vás. Ale nepřesná přihrávka na Richardse. Out pro Chelsea. Výborně Richards ale přečetl hru. Pazourek. Busquets. Rekik. Pazourek a výborně Courtois. De Bruyne, ale opět výborně obrana Manchester City. Pazourek. Další šance, Courtois vyráží. Nechal jsem přihrával, když jsem chtěl střílet, ale to nevadí. Hlavně, že to šlo na bránu. De Bruyne. Isco. Ještě Moses. De Bruyne. A Chelsea dává na gól na 2-1. De Bruyne snižuje v 69. minutě na 2-1. Teďkon laxnost obrany Manchester City znamená snížení na rozdíl jedné jediné branky. Suarez. De Bruyne. Chelsea se nechce jen tak zdát. Atsu. Ale výborně. Pracoval Richards ve obraně. Atsu, tady nejseš ve škole, takže nevím, proč se hlásíš. Tohle je balón pro Jesuse Navase. Jesus Navas nedává. Wow, to je škoda. Nimeli měl prázdnou bránu, ale trefil horní tyč. Tohle se musí dávat. Teďkon opět zapomněla obrana Chelsea. Na Jesuse Navase a Nimeli měl prázdnou bránu, ale trefil horní tyč. I takovéto momenty se stanou. V lize mistrů těm nejlepším. Případně by jsem tam byl já, tak je to gol. Isco. Ale výborně, obrana Chelsea, Moses. Suarez. Danny Melly. Ale ztrácí balón. Moses. Oscar. Další out pro Chelsea. Atsu. Atsu prošel, ale ještě Suarezova střela. Výborně opět vyvíjano. Tohle balón pro Nimeliho. Ještě jedna šance pro Nimeliho, ale výborně. Ale to smohl nechat. Je tu konec utkání. Manchester City poráží Chelsea 2-1. Ale ještě ho čeká těžká obeta v Londýně. Takže doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, zavěte rád palec nahoru, po případě koment. Zatím čau.